naser, a naser, a naser jsem ten laser, a naserem, to do důchodců laserem, a rozkopem jim držky. A naser jsem ten laser, a to ty. Čau, Antare. Čau, Marilu, Sněžokové, jsi přišla, ty. Ty jsi stejně borec, ty. Já vím. Byl nápad jít za školu. No, fotr vyprávěl, že prý to bylo celá dobrý, když šli za školu, tak... Tak proč to neskusit, jo? A ty myslíš, že byli jako rovnou tady za školou? Tak já nevím, jestli chodili rovnou sem, ale mě připadalo by kravina, jako když je tady nová fasáda, tak je stříkat někam přes celou Prahu, ne? Bylo to dobrý. To je ostrý, jak jsi to udělal? Přes šablonu, ty. Fakt jo? No. Učíš mi taky? To nemůžu, protože zdrhla. No hele, hlavně, aby nás tady nikdo nenačapal. Kdo by nás tady? Bacha, tamhle někdo jde. Ty jo, nějaký dědek ostrý. Děvčata. Co je, babi? Neviděli jste tady pejska? Neviděli. Ne, vůbec. Vypadal jako salám takovej s nožičkama. Neviděli. To je salám, jako se žerem radši. Co je? Hezky vám to jde. To jsem já, loni. Nová fasáda, no. No, to se to maluje. To jo, jsou ostrý. Jsme tohle techniky nemývali. Co jste měli za techniky? Jste malovali uhlem v jeskyni mamuta, ne? To je ostrý fakt. Vy jste tady ze školy, že jo? No to řekli, máte nás někde naprášíte, co? No. No smáno. No. Ještě tam učí chemii Janata. Ten uzná Janatu, ten je ostrý. No, no učí, no. No. To je borec, co? To je štěr fakt, ale. Ten, ať učil, ať dělal pokusy s čímkoliv, vždycky mi nový chlast, co? To jo, ten už prochlastal minimálně 4 životy, ty jo, ten je ostrý. To je frej, ten mi vybálí ty hadr na tabuli. To jo. Kolikrát se nám stalo, že se nám laboratorní cvičení protáhli až do rána? Jo. No, to jsme si udělali legrace. A co vy, mládeži, taky se umíte bavit? Ne, my ne. Tak já jdu hledat toho jezevčíka. Tak jo, jděte. Pane Majere! Pane Majere! Pane Majere, ten je ostrý, vy. Stejně to byli dřív chudáci, Antare. Proč, jako? Tak jsi to viděl, ne? No ten byl ostrý náhodou, dědek. Hele, Antare, proč my vlastně chodíme na grafickou a ne na zgrafickou? Jo, proč ty grafity vlastně děláš? Jako víš co, to není jenom malování na zeď, to je jako... To je moje životní filozofie, jako můj postoj životní, rozumíš? Fakt jo. No jasně. Hele. To je moje filozofie, ne? To Marilu, jestli jsi to nevěděl, mě fakt jako sereš trochu. No, hlavně, aby nás nikdo nechyt. Kdo by nás chytal? Pacha, dědek zas jde. Tyhle. Tak, pana Majera nikdo neviděl, no. Jakýho pana Majera? O jezivčíka. Aha, neviděl. Jo, táhne mě to sem zpátky, to víte, tady jsem prožil mý nejlepší léta. Fak jo. No, jsme tady kreslili pěkně akty. Nám krasavice jsem chodili panečku stát, teda. Fak jo. Ona předstáli potom ližany, znáte to, že jo? Hele, dneska bych je vidět nechtěl teda. No, byly krasavice, ale ten krásavice mlíko. No, dneska to budou vyzobaný slunečnice, to je. A jo, dneska, no, dneska, když se podívám tady na slečnu. No, co je s ní? Já nic nezlím, no, ale má to jak podebraný husí drůbky. Cože? To bych namaloval podle pravítka. To je neostrý. No něco, tak já dva se hledat jezevčíka. Tak jo. Pane Majere. Jaký držkatý, vy. Jo, dědek, kup na hrubém, ale co s ním je prdel? Mohli bychom ho někdy vlákat do třídy, jo. Já mám tady stejně. Co? Mám furt pocit, jak kdyby nás někdo pozoroval. Prostě, jak kdyby tady někdo byl. Jako kdo? Já nevím, Bůh třeba. Bůh, jo. Myslíš, že Bůh? Jasně, já jsem ho viděl, Boha. Ty vole, jak vypadal? No jako hnusnej celkem. Já jsem ho teda viděl ze zadu, jo. Nosí takový průhledný hadry. Má takovou prdel, ale strašnou, to jsi neviděl. Má odpornou prdel, ne. A teď člověk našim do ložnice, odevřel dveře. Fotr se schovával pod peřinu a řval, pane bože, co zas chceš?
Takže to byl Bůh asi, ne? Bacha! Tyhle už je ty zase... se vrací, tyhle, já jsem ti říkala, že je nějaký divný. Navíc tak blbě čumí. Co je srát, tam mu to stříkal do očí. No. Co je? Ale no, pana Majera jsem nenašel, no. Jak to? No nevím, no, akorát jednoho takovýho jezdevčíka, no, ale zelenýho, no, a pan Majer není zelený. No, tak to byl nějaký cizí, jo. Asi jiná rasa, ne? Když se ptám, tak děvčata, kolik vám je let? 17. 17? Proč? Tak to ne, to by vám muselo být nejvíň 45. Co 45? Ale my jsme vám jednou jenom to ukazovali, jak se nevyrábí metyl alkohol, jsme se tak pak zmazali, že jsem vojel i papouška. A koukám, jestli nejste moje děti, no. To je neustrojitý.